Vítám vás u dalšího dílu Redcardu, ostrého podcastu o sportu, ale především o fotbale. Mým dnešním hostem je můj bývalý spoluhráč v reprezentaci do 16 let, se kterým jsem získal zlaté medaile v Erfurtu v roce 1990. Bývalý fotbalista a současný fitness man Marek Vomáčka. Ahoj Tome. Nazdar chlape, ahoj. Já jsem strašně rád, že se vidíme, jestli víš, po kolik letech se my dva vidíme? Jo. Protože jsme si to říkali a je to po 34 letech se vidíme, my dva. Je to fakt jako neuvěřitelný, to já nevím, co k tomu říct, no já mám v sobě takovou, jako, že když jsem tě viděl dneska poprvé, tak úplně se mi to vrátilo, jak jsme byli v tom Erfurtu, jak jsme zvedali ten pohár a dostávali ty zlatý medaile. Já jsem samozřejmě byl pro vás blbec, protože jsem byl nějaký kluk z Gotwaldova, vy jste byli tam půlka Spartanů, že jo, takže ale o to víc to bylo pro mě jakoby hezčí, že jsem si to s váma tam vlastně mohl užít a všechno jste tam zválcovali a udělali jsme vlastně titul. Ono se o tom málo ví, jak na tu dobu vzpomíná? Já na to jako vzpomínám, samozřejmě byl to můj největší úspěch, těch úspěchů dosáhl mnohem víc a o mrakodrap zhruba, ale já na to vzpomínám samozřejmě jako nejlepší svůj fotbalový výkon, pak jako vlivem zranění a tak dále, prostě už to pak nešlo a proto jsem se dal na tu éru fitness, ale tohle je prostě ve mně zůstalo, bylo to nádherný a nejenom to, jestli si pamatuješ i předchozí turnaje, co k tomu předcházelo, že tam třeba bylo ve Španělsku neoficiální mistrovství a dokonce světa, že tam byly i světový mužstva a my jsme ho taky vycukli, takzvaně jako vyhráli. A my jsme tam porazili ve finále Španělsko na mistrovaný 3-0. Jo, a to bylo prostě neuvěřitelný. A to třeba pro mě byl jakoby o něco lepší jakoby pocit a úspěch než to mistrovství Evropy, když mistrovství Evropy je mistrovství Evropy. Hele, nějaký zážitky z Erfurtu máš nebo nemáš? No, mám jich spousty. No tak pojďme. Třeba už jenom než jsme odletěli nebo odjeli, ani nevím, jak jsme tam jeli. No, my jsme tam jeli samozřejmě karosou, autobusem. Dobře, tak my jsme tam jeli sociálně ještě se starou karosou, ale v Nymburce na soustředění tak legendární tvoje břišáky, vždycky Maro, šahni si ještě s tou jako legendární moravštinou jeho. A furt jsme se jako tam špičkovali, hecovali a to teda, já musím říct, že teda vlastně já jsem si myslel, že Tomáš hrál za Ostravu a ne za Zlí. Protože já jsem to vůbec jako nevěděl, že jsem si myslel, že jsi byl z Baníku. To vypovídá o tom, že vlastně vy jste mě ani nevnímali, že jo. Já jsem přišel z Gotwaldova a vy jste vlastně někdy nějaký blbec, přišel od někáka. Není pravda, my jsme byli sice čtyři ze Sparty tam a ale nikdo, jako podle mě tam nikdo jako na nikoho nekoukal, nebo... A byli jste nahoře, Patrik Berger, byli jste nahoře trošku. My jsme byli, jakože... Tomáš Votava tam byl prostě ještě. Tomáš Votava a myslím, že Péťa Peškař. Ano. Čtvrtý. Ano. Tady ty čtyři Spartani jsme byli a pak bylo tam i spousta Slováků. My jsme byli Československo, jsme ještě nezmínili. My jsme vlastně byli ČSFR, to byl takový ten přechod, jak mezi Českým a prostě když Česká a Slovenská federativní republika, aby jsme nebyli ČSSR. No. Pamatuješ si na tom, my jsme dokonce měli ještě, musím vám říct, pamětníků, my jsme tam měli politický dozor. Pana Škripka, pamatuješ si na něj? Ján Škripko, ano, pamatuju. To bylo něco neuvěřitelného. Ten nás chodil kontrolovat, ten všude za náma, když jsme byli kdekoliv na turnaji, třeba v Izraeli nebo kdekoliv, tak nás Fumaj chodil kontrolovat a furt chodil s náma. No, to byly, jak říkáš, ten politický dozor spíš, aby jsme tam jako nezůstali, protože u nás se to teda nestalo, ale ty starší ročníky se i někdy stalo, že tam kluci jako zůstali a začali hrát za ty zahraniční kluby. A u nás teda se to nestalo, ale museli jsme tam někoho takovýhleho mít, no, z politběra. A pamatuješ, kdo byl jediný legionář už v té době v tom mužstvu? Ty jo. To si nepamatuješ. Tyjo, nevím. Legionář v té době už, v 90. roce. Tyjo, nevím. Marek Penksa. On hrál za Eintracht Frankfurt. No jistě. To už jsem si vzpomněl, jo. A Mára hrál za Eintracht Frankfurt a přijel tam a hrozně vonil. Vždycky to si taky pamatuju. Ty jak vždycky říkám, co to má? A také, sprejíky, Marek, víš čo? A já říkám, ty jo, jsme mu záviděli, no, my tak měli tady fáčko nějaký. No tak já klub z Gotwaldova, že já měl plastový hřeben v kapse, v záru, vole, v kalhotech. No, my jsme na tom byli úplně stejně, neboj se. Já si pamatuju, jsem jezdil na Spartu a potřeboval jsem. Já bydlel v Českém Brodě, jezdil jsem vlakem, potřeboval jsem 8 korun
a měl jsem jenom 5, no tak jsem si měl rozhodnout, jestli půjdu na černo, nebo si nekoupím svačinu, nebo jak to vlastně vyřeším, prostě doba byla zlá. A jedl jsem třeba chleba s hořčicí, stal 50 haléřů, jestli kdo si pamatuje halíře. Ano, ta kariéra vlastně, ona se jakoby rozjela hezky, tak jako šlo to pěkně, pak ty si byl, dostal si šanci hrát, začal si startovat ligovou sezonu na Bohemce, jestli se nepletu, 92-93, je to tak? Myslím, že ano, ale ten rok se teda nepamatuju, ale asi ano, a to bylo už jakože, to už bylo po zranění. Tam už bylo takové jako hraniční, že už si věděl nebo cítil něco, že se něco děje? No a tam byly dvě věci, které se mi přihodily. První byla, že myslím, že to bylo v Pardubicích, tam bylo příšerné hřiště s takovým tím atletickým základem. A já jsem centroval a za škobrcem a pat jsem na kruh od disku. Nebo od koule, takový ten kruh betonový. A pat jsem na něm kolenem a rozdrtil jsem si češku, ale úplně. No a to bylo moje veliký první zranění a tam myslím, že uprdnul i ten vaz křížovej. A tak bez něj jsem jako vydržel a ta češka strašně dlouho rekonvalescence. No a pak vlastně přes eskapády Viktoria Žižkov a Brandy s nad Labem, druhá liga, a bylo jich hodně, tak tam vlastně doktor Fouse, který pak působil u reprezentace, tak ten při nějakým standardním vyšetření, co jsme měli fotbalisti, mi zjistil, že něco se děje se srdíčkem. A já jsem vlastně nevěděl, co, tak si mě monitoroval a řekl, že nesmím hrát fotbal. A rok jsem prostě nehrál fotbal. A pak mi řekl, už je to dobrý. No a v té fázi to ještě neobjevil vlastně ten lékař, tu moji vrozenou vadu srdce, kterou teda mám, a k tomu se ještě dostanu. Ale vlastně mě zase o rok posunul a už jsem věděl, že to asi nebude dobrý. No a nicméně pak teda, jak si říkal, pak teda už jsem se přes Český Brod, kde byla v ČFL, dostal do té Bohemky a pak jako, dejme tomu, jsem se ještě v Slovenskou ligu a prostě takový ty, já tomu řeknu paběrky, jo, West Ham, United, Fiorentina, jsou jiný kluby, ale takhle, po té Evropě, tak jsme měli. Já si pamatuju, že Patrika nevím, kam chtěli, ale tebe chtěli do FC Porto. Ano. Mě chtěli do nějakého německého Vozd, a já teďka nevím, jestli Dortmund ne, Düsseldorf nebo něco takového. A tam a Marka Pengsu si vzali do Eintrachtu rovnou. Ten tam rovnou odešel, protože my jsme byli jako sraby spíš. Protože jsme se báli. My se toho báli, ano, přesně. Nebyli jsme na vojně ještě a prostě to bylo, to byly strašně jako těžký čas. Jiná doba, no. Hele, já se ještě vrátím k tomu, k té nemoci. Je zajímavá věc, takže vlastně začneš ligovou kariéru, odstartuješ 90 sezón, jak jsem říkal, 92-93. Nějaký lékařské kontroly už jsou, probíhají, kde jste hlídaný, monitorovaný, profesionální hráči. Takže to tam prostě neobjevili. Tak jak je to možný? Oni hazardovali vlastně s tvým životem. Tak jako, když jsem pak viděl třeba kluky, jak padají na hřišti, to bylo pak, že třeba, nevím, 4-5 kluků, že měli nějakou srdeční zástavu, tak jsem se odstupem času jako děsil, no, že to mohlo skončit úplně stejně, ale takhle v Bohemka byli jsme sice prvoligový klub, ale žádný takovýhle kontroly jsme jako neměli. To prostě, já nevím, kolik se bralo v té době normálně, já měl 8 000 korun. To já taky jsem začal na 8. Takže my jsme, nevím, ta kontrola by stála víc než můj plat, takže já nevím úplně. Já tomu rozumím, no. Tobě pak diagnostikovali nějakou vrozenou vadu, ale ty jsi mi říkal jednou, nebo teď jsme se bavili, že prakticky doktoři ti dávali strašně malou šanci na přežití a snad i typovali, nebo byla prognóza taková, že by si se neměl dožít 20 let. Najednou, hele, nebudu říkat divákům, kolik je, ale najednou pohodě všechno, super, vypadáš teďka výborně, ještě líp, teda musím říct, vypadáš líp než předtím teda. A jak se to stane takhle, že ten člověk takhle to všechno přeskočí? A no, tak to bylo teda hodně těžký období. Vlastně tuhle tu vadu, co jsem měl, já měl asi dva lidi a jak jsem říkal, poumírali 20, 22. No. Takže vlastně ta prognoza byla pravdivá. Mně na to přišli až ve 40. A to bylo strašně pozdě, už jakože, a nějak prostě mělo dojít hned k operaci, ale jeden hrozně moudrý doktor říkal, že bych ji nemusel přežít a že tam mám velice nízký procento, že musí
mě půl roku medikací a různým a prostě a k lidem samozřejmě a všim. Takže mě na tu operaci jako připraví, abych ji přežil. No a to se stalo teda, tak skvěle, úžasný, ten příběh asi vyprávět ne, úplně jako nechci celý, bylo to náročný a dlouhý, aby jsme tady seděli do půl devátý. A stálo to teda rok v nemocnici, operaci jsem přežil a začal jsem se pozvolna dostávat, jako já nevím, regenerace trvala 5 let a mě trvala půl roku. Jakože já jsem měl i rychlejší regeneraci, já mám i různý jako odchylky, jakože mám posunutý testosteron vůči epitestosteronu, což mi zjistili, když jsem hodně závodil v naturálech, tak jsem šel na dopingovou kontrolu hrdě a tam zjistili, že jsem pozitivní. Já říkám, no tak to teda nejsem, tak to si zatím stojím. A šel jsem na nějakou druhou kontrolu a pak zjistili, že mám posunutou hranici testosteronu tak, jako ostatní už ji jako, ne, nemají, ale prostě museli by si jako k tomu dopomoct. Jsou nějaké hranice, 2:1 je výborný sportovec, 4:1 už bylo bráno jako doping, já jsem měl až 11:1, nebo jako velice vysoký ty čísla hrozně. Takže vlastně, teďka vlastně nevím, proč jsem se k tomu dostal. To je jedno. Na to si pak vzpomenu. A jo, kvůli tomu cvičení vlastně. To hele, na tu dobu samozřejmě ty jsi asi už nějak jakoby pomysleně vytěsnil z hlavy, jo, ale co se vlastně stane člověku v hlavě, co mu probíhá, když něco máš rád, miluješ to, máš nějaký vize a najednou řekneš, ty vole, stop, konec. A vlastně musíš začínat jakoby nový život, uvozovka, nebo ne uvozovka, tak to prostě je. A my se asi pak už dostaneme, plynule navážeme na tu kulturistiku, jo, ale měl jsi vlastně potom nějaký plán? No, plán jsem vlastně neměl žádný, protože tam to, oni ty mezníky byly dva, že mi řekli, že už prostě bych neměl hrát fotbal a s tím kolenem furt jsem to zkoušel, pak už je nižší soutěže a tam třeba mě bylo, já jsem hrál jako poslední jako slušný fotbal v Dunajské Středě a tam vlastně trenér mě, já jsem byl vždycky útočník a stáhnul mě na levýho beka, protože koupili Marka Trvala a Suchánka, který byl v té době nejlepší střelec druhé ligy. A ono se říká, nemáš leka, hraješ beka, vole. Tak to jsem přesně mi udělal, ale pozor, já jsem tam byl furt v sestavě kola. Jasně. Takže mě to tam nějak vyhovovalo, protože jsem vůbec nebránil, což neumím, ale furt jsem jezdil potom křídle. To je pravda, bránit umí Tomáš. A já jsem furt jezdil potom křídle a centry a ten Marek Trval, to stačilo dát nahoru a to bylo jedno kam, on to vždycky nějak zakroutil do té brány tou hlavou, ale to je jedno. To říkám to proto, že vlastně se snižovala doba, co jsem jako mohl odehrát. Já jsem odehrál celý zápas, když byl vložený zápas, tak už jenom třeba 70 minut, pak jsem odehrál jenom půlku a pak jsem odehrál třeba jenom 30 minut a nešlo to. Takže jsem jako byl nepotřebný hráč a to byl první mezník. Takže jsem si říkal, co já budu dělat, já nemůžu hrát fotbal. No a tam se stalo ta příhoda s manželkou, že vlastně mi řekl doktor, že když to posílím, že bych nemusel na operaci. Protože bych měl kratší nohu, ten vás už byl dávno utržený, takže by ho někde hledali a zkrátili by mi to. Vlastně ten hamstring i ten štehlavej sval, jakoby, že jo? Tak a teďka samozřejmě jsem věděl, kde je kvadrice, kde je fémor, ale svaly kolem kolena v té době, já jsem si říkal, to je španělská vesnice, takže jsem přišel na Dýzu a říkám kamarádovi, najdi mi holku, která má nejširší záda, abych jako se jí zeptal, jak se cvičí. No a on mi přived moji ženu. A ta byla shodou okolností už, já nevím, šestinásobná mistryně republiky, třetí na světě. A ona mě dostala vlastně do toho života, do toho světa tam. A říkala, jestli si nechci připravit na závody. Já říkám, ty jo, jako jo, ale nebudu ti jíst tohle file, protože oni to měli ještě založený jinak. Takže jsem přiděl, že jsem se dával tatranky. Já na svůj první závod jsem se připravil s filem a tatrankou. Já jsem právě jsem na to chtěl zeptat, ty jsi mě předběh, jak fotbalisty, profesionálního fotbalisty, který vlastně chce zasvětit svůj život fotbalu, najednou kulturista, tyho. Takže ty jsi mi to teďka vysvětlil, no, nastávající. To bylo, to bylo jako šidítko, jakoby, proto místo, jako, jak jako se směta, jako přesně tak, jako, jestli mám plán, já jsem žádný neměl, a ona prostě, a ono to nějak vyplynulo. Takže vlastně, já jsem se nechtěl stát žádným fitnessem, ani vůbec ne kulturistou, ale
Vlastně ono to tak vyplynulo, protože jsem chtěl vždycky vypadat dobře, to jsme se furt honili a břicho jsme cvičili na těch srazech a to. Samozřejmě, ale si pro to maximum, ale nikdy to tolik nešlo. Jako, no, fakt mi to nešlo, ale nešlo. Jako je to fakt pravda, vypadá vždycky líp, ale to je fakt pravda. Jako to je... Jsem kluk z vesnice, nebyl jsem z Ostravy, ale z vesnice. Jo, dobře, tak já, my jsme si to jenom mysleli. Valašská. Dobře. No, a Gottwaldov je taky hezký město. Nynější Zlín. Jo. Ostrava je vlastně už v Polsku, myslím. Polsku, nebo, tak, ale teďka mě teda ukomenou lidi. No ale teďka vlastně teda ten Mezník. Takže když jsem vlastně nemohl hrát ten fotbal, tak prostě pro mě nebylo nic. Vypadat jsem chtěl vždycky dobře. No a vlastně jsem si říkal, proč bych to teda jako neskusil. Takže vlastně jsem do toho šel. Ve fotbale vlastně, nebo fotbale si... Zůstal, začal si dělat trenéra národnímu týmu kněží. Já když jsem na to koukal, říkám, ty vole, to snad není možný, já říkám, to je nějaká prdel, ne? No. Jako, řekni mi, jak tohle to vznikne, to chodíš po kostelech a ptáš se těch farářů, nebo chodíš do zákristie, ty vole, a tam se no tam zeptáš, chodím, to, tam dobře, i chodím. Dobře, chápu, ale... Nebo já nevím, to si jdeš na spovědnici, bo tam ten farář a nabídneš mu rád fotbal, nebo? Tak to je úplně jednoduchý, rychlý. Já jsem věřící, chodím do kostela. To já taky. A myslím, že to byl to nápad Martina Sklenáře, bývalýho teda faráře, který byl v Českém Brodě, teďka je, myslím, že v Dobříši. Tak Martin Sklenář, který byl útočník tohohle fotbalového týmu, mě poprosil, že jim to jako nejde skloubit. Že hrajou velký fotbal, ale že ty mistrovství Evropy jsou 5+1 a že prostě halový, je to futsal a že jim to prostě nejde. Že nevědí, jako kde mají stát, kde mají tak prostě to. Proč to teda hrá, jak je to napadlo, jako myšlenku, že budou hrát fotbal, když prostě, neví, neumí? Takhle, oni ho umějí, fotbal všichni umějí, pozor, postavit, ale neuměli, tak jako asi, tak někteří hráli i do dorostenecké ligy dokonce a někteří hráli v mládí, ale už... po tu službu jakoby, kněžskou, tak už jako tam už fotbal jako se asi tam to nestíhají, okay. Protože mše jsou sobota, neděle a tam jako blbě to vychází. No nicméně mě poprosil, jestli bych to teda nešel třeba učesat. Jenom na ty Čechy Morava, oni hráli takhle zápasy. Ano. Tak já jsem tam šel, jak jsme si jakoby porozuměli, něco jsem jim řekl, nějaký postřehy a začali jsme první trénink v hale a vlastně je to 6. rok, co s nima jezdím na mistrovství Evropy. Já nedokážu to představit, jako tam přijdeš do té haly, ty jim ukážeš jako nějaký jako rozestavení. No teď už jako makaj, mají domácí úkoly tohle, já to dělám i, já mám třeba kluka, který hraje ve Švýcarsku a trénuju ho online, jako dělám mu fyzickou přípravu. Takže vlastně ty kluci, co jsou v celé republiky, tak se scházíme jednou za měsíc, ale píšu jim do naší skupiny, co mají dělat. Že ať, protože ta hala je o člunku většinou a to, takže že samozřejmě s míčem to nenahradějí nikde sami, ale člunky můžou dělat fyzičku, prostě honit tam tady ty neduhy. A na tom tréninku my už jenom děláme kombinace a hry a jak to chceme dělat tam a furt se posouváme. Začalo to tak, že prostě... Jen tak dva, jeden, dva, nebo prostě jasně, nějak stáli a teďka jasně. Hrajeme klasický spartanský diamant, co hraje můj malej Spartan, ano. Mareček. Mára hraje za Spartu, je šikovnej a ty hrajou diamant a hrajou to moc pěkně, takže tam jsem jenom přidal jednoho hráče a hrajeme to stejně, podobně. A je to skvělý. A ještě teda k tomu českému fotbalu bych chtěl říct, že ten je trošku jako jiný v tom, že třeba když je out, tak každý se hlásí, že jako má házet von. Aha. A oni se říkají, ne, to asi bylo vaše. A já to asi tečoval. To je, kromě Portugalců. Umějí se naštvat a umějí třeba i zaklít. Jako, že třeba a zaklít asi jako ne. To úplně, ne. Ale umějí jako se naštvat. Jo. To jo. A kromě Portugalců, kteří to hrajou teda hodně od podlahy, ty jako patří k jedny z nejlepším. Polsko, Portugalsko, vždycky se tam motaj. Teďka vyhrálo Chorvatsko naposledy, protože vy to bylo... Vy jste byli na Evropě, skončili jste 9. jestli jo. Ano. A kluci byli výborní teďka a už to je prostě tam trošku přidali právě na té agresivitě, jako... A už to bylo ono, ale ne agresivitě, že by někoho kopli, ale jakože víc chtěli. Aha. A bylo to fakt dobrý. A teďka hráli fakt skvělej fotbal. A bylo to
opravdu koukatelný, jakože opravdovej fotbal, že to nebylo, kluci jsou fakt šikovný. A umějí se takhle vyhecovat, jako hele, chlapci jdeme do toho, nebo jak oni si říkají jménem, asi ne, předpokládám. Jo, tak já teda ho nebudu práskat, on je zrovna tady farář v Říčanech, toho mám levýho bejčka. Levýho bejčka, ne? Řeknu předzívku Kostě, všichni vědí. Tak Kostík prostě byl tak vyhecovaný, že teďka nevím, co to bylo za tým, jestli z Itálie nebo z Kazachstánem nebo s někým. A prostě tam vlítnu a říkám, Kosťo, ty nic nedělej. Tady lítáš po lajně, hraješ výborně a prostě pecky a do šibenic. To je jediná tvoje starost. A on dal dvě šibenice za sebou. Ale třeba dvě minuty po sobě. To bylo jako kouzelný. On prostě... To je neuvěřitelný. Já jako... Dobře, no, tak možná bude i tým. Já myslím, že jednou ty jsi to prolomil ty ledy, tak možná bude tým i Jeptišek fotbalových. Přemýšlel jsi o tom, že bys to vzal? To bych vzal určitě, protože znám Angeliku Pintířovou, to je náročné jméno. A Angelika je jedna z nejznámějších našich, já bych řekl sester, jako ne Jeptišek, ale sester. A ta je úplně jako hrozně má hezký názory na všechno a hrozně hezký příspěvky. Čistá duše, viď? No tak oni jsou všichni čistá duše, ale Angeliku mám teda moc rád. A tak jako jestli to dá dohromady, tak klidně jo. Jo, a Výkop v Praze na mistrovství Evropy nám dělal Dominik Duka ve finálové části v Praze. No, já se na to ptám jenom, fakci. Aha. Jenom víš, jenom mám to na tričku, tak jenom abys, potom mě to napadlo. No, tak to je v pořádku. Že se zaangažoval, a ono by to bylo zajímavé možná. No to by bylo zajímavé. A někdy můžeme postavit i nějaký tým, že by si vzal na starosti kluky a že byste proti nám zahráli. Já ti řeknu, já se bojím jenom jedné věci, já nejsem totiž diplomat a já kdybych měl trénovat kněží. To by dopadlo jako fakt hodně blbě, tyjo, protože já si myslím, že to by nedopadlo dobře. Jo. Tam já bych se neudržel a tam každý sprostý slovo by mi asi... No takhle, když ti to uteče, třeba na té lavičce a řekneš jakoby... To je pravda. To prdele nebo něco. Vnímají no, to nebo tak jako, to mi... ti, hele, Máro, takhle by si se... Ne, to mi neřeknou, ale staly se takhle pár věcí, že ulítlo mi nějaký slovo, jsem se jako i styděl před sebou, ale tak jo, v rámci toho boje. A pak teda s Kosovem 7 vteřin od finálové části hráli bychom o 4 první. 7 vteřin před koncem jsme dostali vlastního góla tím, že brankář přihrál na metr proti hráči a ten dal branku. 7 vteřin před koncem a já jsem všlehnul vodou vozem. Steky, tak to byla reakce norma a trefil jsem takhle jako... Ne, trefil jsem právě sestru, takhle v řádu nějakou, nevím z který země, ale tak jsem si ji pak omlouval. Jak reagovala ta sestra? Nic, ona se smála, objala mě a objala mě, to jsem se divil, že na mě může šáhnout, ale objala mě a byla... Ti říká synu? Ne, tak ona byla z jiný země, já ani nevím z který, ale... Nevím, jak mluvila, jakou řečí, ale byla z toho, my jsme byli v Albánii, takže to bylo Kosovo, Albánie, Srbsko nebo něco takového. Já bych ti chtěl tady nabídnout nějakou věc. Jestli hříchy máš nějaký, když to kněží? Spousty, chodím ke zpovědi, tam jsem docela dlouho i, jo, mám spousty hříchů, ale teda nekouřím, takže si nedám. Dobře, děkuju. Dobře. Máro, ještě mi řekni, kde se nacházíme? Takže my jsme v mojí domovině a tohle je vlastně Ice Arena Fitness Říčany. Já to tady mám strašně rád, je tady skvělý prostředí, je tady skvělý kolektiv, je tady i skvělý majitel, který vám za chvíli něco k tomu řekne a já jsem tady strašně rád, že tady můžu být, opravdu. S Markem se teďka rozloučím na YouTube, ale my se neloučíme na dlouho, protože se vidíme na Hero Hero. Čau. My jsme totiž byli oblečený, řekl bych tak, z Prioru. Jak vandráci. No, z Prior, textil a tak. Prostě jsme byli úplně tragický, úplně fakt jako... No ale ty jsi měl taky jednu ženu vedle sebe, která mě dokonce měla ve školce. Mě dělala učitelku v mateřské školce v Brumově v Bělnici, vole, prdeli, úplně na kraji světa, kde letěly vrány, vole, a hned se otáčely, letěly zpátky, vole. Filip, jako by cvok do kamery a tohle a má nějakou roli, ale já ho znám jako, to je hodný kluk, my se vždycky právě povídám, ale to je prostě normální, milej, hodný kluk. A je chytrý. To, jako to byl můj vzor? Ne, ze severní Moravy, ale z Valašska, jo, Moravština, jo, abyste si to zase nepletli, protože vy já říkáte, já jsem z Ostravska, já nejsem z Ostravska, já na to opravdu jsem alergický, jo, takže já vždycky radši opravím ty lidi, aby věděli.
Dneska je to Zlín, prosím.